Dobrý večer u Sportky. Doufám, že máte za sebou příjemný víkend, užívali jste si zimních radovánek, jste odpočinutí a připraveni na nový pracovní týden. Pokud si zrovna letošní zimy moc neužíváte, přijde vám dlouhá a těšíte se na jaro. Co takhle vyrazit někam za teplem? Díky dnešnímu superjackpotu byste mohli suprově cestovat a navíc také splnit spoustu dalších přání, která určitě máte. Částka, která je v něm totiž postupně narůstá a dnes nabízí rovných 127 milionů 300 tisíc korun. Tak to bude určitě hodně napínavé. V prvním i ve druhém tahu dnes budeme losovat ze všech 49 míčků. A já vám přeji hodně štěstí, aby byla tažena právě vaše čísla. Jdeme na to. Je 12. února, ve studiu je přítomen notář a už netrpělivě čekáme, jaká budou výherní čísla. První tah nabízí první číslo a je to 36. Dále 6. 40. 15. Přidáme 12. 33. A ještě doplníme dodatkové číslo 24. Jdeme na druhý tah. Možná se už necháváte unášet představou, jaké by to bylo, kdyby se vám dnes podařilo vyhrát nějakou velkou částku. Brzy se dozvíme výsledky a výše výher, ale v tuhle chvíli známe první číslo druhého tahu a je to 39. 24. 7, 26, losujeme míček s číslem 12, 29 a jako poslední si můžete doplnit dodatkové číslo 48. A ještě je tu šance. Losujeme výherní šestimístné číslo. Jakmile se bude shodovat s vaší sázenkou, máte důvod k radosti. 614 472. Všema dnešním výhercům moc blahopřeji. Pokud si vsadíte na příště, tak budete hrát o jackpot, ve kterém je 130 milionů 900 tisíc korun. A vsadit si zároveň můžete i na páteční mimořádné losování. Hezký večer.